Stačí? Píča. Nefotíš, jo? To je ten policajt? Jo. Nebudem si přidat? A ještě mi zvoní Luku pořád. Začneme ty? Do uší? Ty špunty? Nemám doma. Dřív by mě vzal. Já mám hračníku ještě, ty máš ale dones mi to, ať potom slyšíme, budu máš tu baďara? Nemám. Kupůžu to, serval. Ustřel. Ten ale byl. Půlka trošky v říti. No, to krásný, jak noc. Co? Pojď. Já myslím, že za ní to musím potřebovat. Já otevřu okno. Bože. Cítím. Ryby. Cítím. Johano, co je strašný. Johana, ani neříkej. Johana, s dlouhýma nohama. Spaghetti já se na YouTube, no? Je to jasné! Jochťoj! Ty sám po ní jel. Jo, ty jsi po Johaně, Mucha. Ty jsi po Johaně. Ty se tak stykal, aby šel za tebou. Vykádáš jim já, pojď to. Mucha, ty jsi po Johaně, no? Ne. Ahoj! Děkuji. Tak nazdar. Italská domácnost. Sranda musí být. Tak se za mnou nebudeme bavit, vole. To je prdel, ve. Díky. A ty nepráš ti do hlavy, přesně jak to jmenuje. Nastali jsme mužkou starou. Co tak bude? Vidíš, jak co děláš? Nepláč. A se směje. To ještě dobré, Mucha. Ještě to je zatím dobré. A když káš, tak si zabírají pusu, nechci být nemocný. Víš, kolik balců nám teď skočilo? Jo, dívej se třeba jeden tady. Fuj, ty jo. To je tu bera, beroura. Kameraman. Ještě... Ty jsi karemaman, vole. Krabička. Tak, víš, co dělají čím? A víš, co dělá stava tohle? No? Že co? No, nepůjdu, proč? Že co? Výčin.
No, tak Křeša, já jsem vezmu, tak já tam ještě tak pošlu. To je Jičín, to je Ostrava. Máš to? Víš, že mám, až za zipaka. Ahoj. Chci si kněnou, co? Co? Co neslyšel? Dani běž. Bude mít pásku jízdu. Oj. Dani, víš co? Ty jsou haštrérky, bombony, 2, tak si dejte, haštrérku, na, a to vydělat ještě, víc.